Minulá tiki-taka měla rekordní ohlas, a to především díky vystoupení Martina Fenina. Napříč celou republikou se diskutovalo o důvodech, proč bývalý velký talent českého fotbalu nebyl v našem fotbalu, abych tak řekl, ve formě. My jsme to taky nevěděli a rozhodli jsme se, že místo toho, než ho urážet, odsuzovat anebo jenom spekulovat, takže se ho prostě zeptáme. Tady je výsledek. Tak ahoj, dobrý den. Chtěl bych se omluvit všem divákům a všem kamarům hlavně, co mě pozvali. Měl jsem trošku náročnější neděli. V pondělí jsem to pokračoval, bylo sice, no, bylo velkoční pondělí, že jsem ve finále pokračoval v tom, co jsem nastal v neděli, protože jsem se trošku opil. A všem, co to pochopili trošičku jinak, než to bylo, tak opravdu bych si omluvit, ale i ta košile, co jsem měl, byla půjčená, protože mi říkali, že mám přijít v košili, no a půjčil si v malinko očí slovenčí košili, no, tak se omlouvám a doufám, že se někdy uvidíme a ukážu opravdu, jaký jsem, a ne také pinklej. Tak Martin se k tomu postavil opravdu čelem. Musím dodat ještě jednu věc. Martin věnoval svůj honorář na dobročinné účely, na projekt organizovaný týmem osobností Real Top Praha, ne na základě svého vystoupení tady v Tiki-Taka, ale už dávno před pořadem prostě řekl, že se vzdává toho honoráře. Takže Martinovi děkujeme a zároveň mu držíme palce, abychom se opravdu tady někdy setkali a aby byl v lepší formě, jak on sám říkal. Pánové, máte k tomu nějaký komentář? Davide, ty jsi to viděl třeba ve vysílání? No, já jsem to viděl ve vysílání, ale mně přijde, že Martin mluví normálně stejně tak, jak mluvil tady. Že jo, on trošku drhlí. Že jo, no, je to celkem v pohodě. A mně to ani nějak nepřišlo, nějak šílený nebo strašný. Viděl jsem to v televizi sestříhaný samozřejmě. Já jsem v pondělí byla ráno pomláska, takže já jsem to večer neviděl, ten pořad, no. Já jenom chci říct, že jsme všichni tentokrát prošli dechovou zkouškou a bylo to, je pravda. Je pravda. Takže je to v pohodě. No. Jani, ty jsi taky dýchal dneska? Já jsem nepotřeboval dýchat, já jsem stával o 6:30 a jsem na té naší krásné dálnici, kde vidíš asi 247 bagrů. Ale aspoň se tam pracuje. Maká se, jede se naplno, to musím pochválit, jede to fakt dobře. Ale k Feňovi, no tak zase se mi líbí ten jeho postoj, že prostě jde zase před kameru, řekne to, věnoval honorář. Mimochodem ten honorář je veliký, jo. Takhle, ono to zajímá všechny, kromě Šmíce. Mě to nezajímá od té doby, co jsem tady prodal tu sázku a jako už ani nevím, co to dělá, kolik vlastně to máme tady. A to se pořád načítá, že to věnuješ na Realu? No jasně, celou sezonu jsem řekl, celá sezona končí až květnu, že jo. A to se mezi tím ten honorář zvedl ještě? No, říkám, že ani nevím, tak by mě, tak třeba příští rok. Třeba příští rok. No to a zase věnuješ. Martine, co mezi aktivními hráči? Probírali jste třeba to vystoupení Martina Fenina? No, tak bavili jsme se o tom. Jo. Ale jo, tak probírali jsme to samozřejmě. Mně přijde takový nešťastný natáčet na Velikonoce. No.